Český rozhlas spustil před 2 lety celorepublikový projekt Ježíškova vnoučata. Zapojit se do něj může každý, kdo chce potěšit seniory v penzionech a splnit jim vánoční přání. Ježíškova vnoučata letos v Hustopečích přivedla k životu organizační složka Penzion a pečovatelská služba. Snažili jsme se najít ty, kteří se cítí jakkoliv sami, ať už to byli ti, co jsou opuštění a nikoho nemají, anebo i ti, co třeba rodiny mají, ale ten pocit osamění při řešení každodenních problémů a starostí tam je. Seniori si mohli přát splnění zážitku nebo dárek, po kterém dlouho touží. Mezi přáními se často objevovaly knihy, hudební CD, ale třeba i mobilní zahrádka nebo výlet do lázní v Lednici. Podařilo se nám sehnat 13 takových přání a zatím všechna kromě jednoho byla splněna. Život seniorům na penzionu také zpříjemňují návštěvy dětí ze školek, škol i učiliště. Pravidelně sem se snaží docházet žáci z učiliště, kteří teď tady mají u nás výstavu svých podzimních fotografií a občas dochází i odpoledne, aby si s klienty popovídali, zahráli si třeba karty, Člověče nezlobce, a mateřské školy zase chodí spíše s takovými vystoupeními. V neděli 16. prosince se v penzionu konalo i adventní posezení s bohatým programem. Zahrát, zaspívat a zatančit přijeli například ženy a muži z Popic a zastavil se i Mikuláš s andělem a čertem.